Na počátku stvořil Bůh nebe a zemi. Země pak byla bez tvaru a pustá. Nad propastí byla tma. Nad vodami se vznášel duch Boží. A řekl Bůh, buď světlo. A bylo světlo. A viděl Bůh, že světlo je dobré, a oddělil světlo od temnoty. Filmový seriál Jak vznikl svět. Téměř každý systém školství na světě učí lidi velikému tajemství, jak vznikl svět. A téměř vždycky je příběh stejný. Učitel říká, pozvolna během milionů a milionů let vzniklo všechno náhodně. Způsobila to evoluce. Nesmírná časová údobí a náhoda způsobily, že to vše vzniklo. Jsou však učitelé, kteří učí jinak. Považují stvoření světa zásahem inteligentní bytosti nazývané Bohem za vědeckou možnost. V těchto programech se seznámíte s názory vynikajícího britského učence. Je jim profesor Arthur Wilder Smith, jeden z učenců, který dosáhl 3 doktorátů. Publikoval přes 60 knih a vědeckých článků, a to jak v rámci polemiky stvoření proti evoluci, tak na svém vlastním vědeckém poli v oblasti biochemie. Profesor Wilder Smith žil mnoho let ve Švýcarsku a je jednou ze špičkových evropských autorit, pokud jde o vědecký spor mezi představiteli stvoření a evoluce. Podívejme se na svět kolem sebe jiným způsobem. Pojďme do Švýcarska s profesorem Wilder Smithem a s dalšími vysoce kvalifikovanými vědci a zkoumejme důkazy, přírodní fakta. Nuže jsou 2 hlavní modely, kterých se používá k vysvětlení vzniku vesmíru, sluneční soustavy, chemických prvků a biologie i člověka. První model je znám jako model stvoření a učí, že prvky, veškerý život i člověk byly učiněni aktem Boží vůle, a to ve zcela krátkém čase, což znamená, že Země je poměrně mladá. To je model stvoření. Druhý model je znám jako model evoluční a předpokládá, že prvky, vesmír, život a člověk se vyvíjely miliony let, pomalu, živelně, náhodně, a že tento evoluční princip je základním principem vzniku chemických prvků, sloučenin, života i člověka samého. Podívejme se nyní blíže na oba tyto modely, abychom dokázali posoudit, pro který model hovoří důkazy. Ale dříve, než se ponoříme hlouběji do vědeckých informací, které se týkají našeho předmětu, měli bychom se podívat, co si o tom myslili naši předkové. Velmi dávno v lidské historii museli slunce, měsíc a hvězdy působit na lidi mohutným dojmem. Profesor Wilder Smith říká, člověk je v základě náboženský. A jestliže dostane příležitost upnout k něčemu svou náboženskou víru, udělá to. Když lidé ve starých dobách pozorovali měsíc a hvězdy, došli k názoru, že jsou to formy bohů. Hmm.
Zatímco v Mezopotámii se staly předmětem zbožňování měsíc a hvězdy, v Egyptě vládlo slunce a bylo uctíváno jako bůh. Pro Egypťany bylo králem bohů a vládcem světa. Věřili, že Ra, slunce, každý den přemáhá chaos temnoty a vyvstává vítězně z praoceánu. Řídí sluneční vůz přes nebesa, až zmizí. V noci pak osvěcuje podsvětí. Velmi známý starý hymnus na slunečního boha Egypta Atona je uložen v egyptském muzeu v Káhiře. Mluví o slunci jako o zdroji veškerého života. Ty živé slunce, původce života, jak si zářící, nesmírné a jiskřící nad všemi zeměmi. Ty, které dáváš vzniknout plodu v ženě, které tvoříš semeno v muži a dáváš život dítěti v lůně jeho matky. Zcela jiný příběh podává Bible, kniha lidu izraelského, jiného starého národa středního východu. Bible říká, že je jen jeden Bůh, stvořitel nebe a země, a tím také stvořitel slunce. Bůh je zdrojem světla a života, a slunce, měsíc a hvězdy jsou jen nositeli světla a vyznačovateli času a ročních období. Popis, jak jej podává Bible, se zcela liší od všech ostatních výkladů vzniku světa a jak dnes věří mnozí vědci, je historicky zcela spolehlivý. Je to střízlivý popis toho, jak vznikl tento krásný svět. Starý zákon přirovnává počet hvězd k počtu zrníček písku na mořských březích. Je podivuhodné, že tato slova byla psána v době, kdy staří astronomové myslili, že vědí téměř přesně, kolik je hvězd. Tvrdili jen několik tisíc. Bylo to totiž všechno, co mohli vidět a spočítat prostým okem. Jak mohli pisatelé Bible vědět tisíce let předtím, než Galileo v roce 1609 zaměřil k obloze svůj první astronomický dalekohled, že hvězdy jsou doslova nespočítatelné? Galileo byl ohromen tím, co viděl. Nikdo doposud nebyl schopen podat byť jen přibližný odhad počtu hvězd ve vesmíru. A přesto tisíce let předtím Bible naznačuje, že vesmír je příliš nesmírný, než aby jej člověk mohl pochopit. Pro nás, kteří žijeme ve 20. století, je slunce důležitým zdrojem energie. Energie, kterou tak zoufale potřebujeme. V naší evoluční teorii, podobně jako staří Egypťané, činíme slunce původcem života. A tak jako staří Babyloniané, mnozí věří, že poloha hvězd může rozhodovat o jejich budoucnosti. Astrologie a horoskopy hrají důležitou úlohu v životě mnohých lidí a získávají na významu. Stále více a více horoskopů dnes ovlivňuje muže a ženy. Jsme pokročilejší. Jsme moudřejší, než byly ty staré civilizace. V našem 20. století dominuje našemu životu věda a technika. Nahlédli jsme do neuvěřitelně nesmírného prostoru, který nás obklopuje. Přistáli jsme na měsíci a umístili pozorovací stanice na Marsu. I když výzkum vesmírného prostoru je teprve na začátku, naše poznání v několika posledních letech rychle vzrostlo. Ale čím více víme a objevujeme, tím naléhavěji vyvstávají otázky. Jak se to všechno stalo? Odkud jsme přišli? Jsme dílem moudrého stvořitele? Nebo je naším skutečným otcem evoluce? Pouhá náhoda. Obvyklou námitkou proti modelu stvoření je to, že prý není vědecký. Říkají, jestliže navrhujete Boha pro vysvětlení původu energie, hmoty a života, pak navrhujete něco, co nelze zkoumat v laboratoři. Dobrá, to je zcela pravdivé. Nemůžeme zkoumat Boha v laboratoři. Nicméně model stvoření v laboratoři prověřovat můžeme. A ukázalo se, že je správný.
Neboť zaujme-li člověk místo stvořitele, může nebo pravděpodobně bude moci vyrobit určité formy jednoduchého života snad v průběhu příštích let. Druhý model, model evoluční, říká, že mimo hmotu a energii není nutné nic předpokládat k tomu, aby vznikl život. Ale tento předpoklad je nevědecký. Víme velmi dobře, že když ponecháme hmotu sobě samé, nijak se nebude organizovat, a to ani přes veškerou snahu dokázat, že se to děje. To, co pokaždé potřebujeme, abychom získali život, je vložit informaci do hmoty od inteligentní bytosti, ať je to Bůh nebo člověk. Takže prostě druhý evoluční model nelze tak dobře uvést v soulad s vědeckými fakty, jak je známe, tak jako model první. Model stvoření. Proč si je profesor Wilder Smith tak jistý, že k evoluci nemohlo nikdy dojít? Odpověď je zcela jednoduchá. Vezměme si například mrakodrapy v New Yorku. Aby se daly tyto obrovské budovy postavit, potřebujete plán. Architekti a inženýři provedou složité výpočty, aby je zkonstruovali tak, že v nich lidé mohou bezpečně žít i pracovat. Samozřejmě nikdo si nenamlouvá, že tyto obrovské budovy budou trvat věčně. Všechno v přírodě podléhá neměnným zákonům. Druhý zákon termodynamiky říká, že časem se všechno rozpadá a rozkládá. Nic není věčné, všechno se mění a chaos vzrůstá. To se nevztahuje jen na věci, které vyrábíme, ale také na přírodu samotnou. Chemické procesy, které udržují naše tělo při životě, se stávají méně účinnými, když stárneme. Tento univerzální zákon důvěrně známe. Hodinky dojdou. Auto zrezaví. Ponechány sami sobě mají chemické sloučeniny sklon spíše se rozkládat na jednodušší látky, než aby se stávaly složitějšími. Pro Izáka Asimova, známého evolucionistu, se tento problém vzrůstajícího chaosu stal inspirací pro jeho příběh science fiction. Asimov napsal většinu ze svých 200 knih z oboru vědy a science fiction z New Yorku a říká, proč se nakonec všechno v přírodě vrací do chaosu. Druhý zákon termodynamiky stanoví, že množství dostupné práce, kterou můžete získat z energie vesmíru, stále klesá. Jestliže máte v jednom místě veliký objem energie s velkou intenzitou, takže máte vysokou teplotu tady a nízkou teplotu tam, pak můžete z tohoto stavu získat práci. Podle druhého zákona termodynamiky je u horkých prostorů vždy tendence, aby se ochladili, a u chladných, aby se zahřáli. Takže je z toho možno získat stále méně práce. And the cool areas to warm up, so that less and less work can be obtained. Až nakonec, když už všechno bude mít stejnou teplotu, nebudeme z toho moci získat žádnou práci, přestože veškerá energie je stále zde. A to platí obecně pro všechno v celém vesmíru. In other words, jinými slovy, voda teče dolů, nikoliv nahoru. Voda hledá svou hladinu, neodděluje se. Věci se stávají neuspořádanými. Existuje výraz entropie, který lze definovat nejlépe matematickými výrazy. Tímto způsobem ji také teoretičtí fyzikové definují. Ale zapomeneme-li na matematiku, co je potom entropie? Je to míra úrovně neuspořádanosti ve vesmíru. Čím větší je neuspořádanost, tím větší je entropie. Je to míra vyváženosti všeho, co je ve vesmíru. Čím více se ve vesmíru vše vyrovnává, tím větší je entropie. Nakonec, jestliže vesmír bude trvat dost dlouho, entropie zřejmě dosáhne maxima. Všechno se vyrovná, všechno je zcela neuspořádané, a potom už nemůže nastat žádná změna, žádná práce se nemůže konat, nic. Je to druh smrti. Vědci neznají žádnou výjimku z tohoto zákona, ačkoliv doktor Asimov toto osobně nepřiznává.
Mnoho vědců má za to, že je to velmi skutečná a vážná překážka pro teorii evoluce. Neboť evoluce vyžaduje, aby se atomy organizovaly do stále složitějších a uspořádanějších systémů. Evoluce stanoví, že po mnoho milionů let se všechno zásadně vyvíjelo vzhůru. Stávalo se více uspořádaným a složitým. Tento základní zákon vědy, druhý zákon termodynamiky, říká pravý opak. Komplexní uspořádané systémy mají skutečně sklon stávat se v průběhu času jednoduššími a více neuspořádanými. V celém vesmíru je nezvratný trend směrem dolů. Mnoho vědců poukazuje na to, že tento zákon sám o sobě, je-li mu správně porozuměno, je dostatečným k vyvrácení teorie evoluce. Ve skutečnosti je to jen jeden z nejdůležitějších argumentů, pro který mnozí evolucionisté opustili svou teorii ve prospěch myšlenky původního stvoření. Pro samotnou sluneční soustavu existuje nejméně 23 různých evolučních teorií o jejím vzniku. Proč jich je tolik? Protože žádná z nich nesouhlasí s fakty. Žádná z nich s výjimkou představy, že by mohlo jít o záměrný výtvor. Nezdá se, že by vesmír měl tvar něčeho, co bylo vytvořeno prostě explozí a náhodnými událostmi. Vesmír běží podle přesných zákonů a funguje spořádaným způsobem. Čím více bádáme, tím více nacházíme uspořádané vzory a systémy. Stalo se to všechno náhodou? Díváme-li se do minulosti vesmíru, shledáváme, že entropie se snižovala. To znamená, že nerovnost energie vzrůstala. V minulosti bylo více energie soustředěno v jednom místě, v jiném zase ne. Až konečně jdeme-li dostatečně daleko, shledáme, že entropie byla v minimu a pak bylo vše tak uspořádané, jak jen to bylo možné. Jak se nám to teď jeví, byla to doba, kdy všechna hmota ve vesmíru byla jednou velkou koulí. A všechno bylo uspořádané pěkně do řady, jako vojáci na přehlídce. A potom to vybuchlo, ten velký třesk před 15 biliony lety. A jakmile to explodovalo, stalo se to méně uspořádaným. A neuspořádanost od té doby stále narůstala. Je to jako kdyby vojákům na přehlídce řekli, aby porušili řady. A od té doby šli stále libovolnou cestou, jak je napadne, až by se rovnoměrně rozprostřeli po celé zemi. V té době dosáhne entropie svého maxima. Může být velký třesk skutečně vysvětlením velmi složitého a uspořádaného vesmíru, tak jak ho známe. Astronom profesor Harold Slusher. Velký třesk, takzvaný Big Bang, je jednou z moderních kosmogonií, pokoušejících se o vysvětlení vzniku vesmíru a nebeských těles. Tvrdí, že všechna hmota a energie ve vesmíru byla v jedné době koncentrována v tom, o čem se hovoří jako o původním atomu nebo praatomu. Představa o velikosti tohoto atomu se u různých astronomů měnila. Někteří říkají, že je nekonečně veliký, jiní zase, že jeho průměr se rovnal průměru sluneční soustavy. Dnes by moderní hlediska říkala, že tento původní atom měl velikost elektronu, nebo ještě menší. Tito lidé tvrdí, že celá hmota a energie byla soustředěna ve věci menší než konec špendlíkové hlavičky, a že tento objekt seděl v prostoru kdo ví jak dlouho a potom se náhle vyvinula nestabilita a ta věc explodovala. A nějak se z toho vytvořily galaxie a zhluky galaxií a hvězd a nejméně jedna sluneční soustava. Když se na vesmír podíváme dnes po explozi, nikde nevidíme vznikat pořádek.
vidíme jen vznikání neuspořádanosti. Takže je přirozené, že se ptáme, co je podkladem pro takovou myšlenku. Představa, tak říkajíc, zcela nepodobná tomu, co dnes vidíme, něco, co se nechová podle žádného rozumného modelu z těch, které vůbec známe. Nuže navrhované důkazy vycházejí z toho, o čem se hovoří jako o rozpínání vesmíru. Díváme-li se na světlo přicházející z galaxií, zdá se, že toto světlo má posun do červené strany spektra. Vyjádření, že má posun do červena, znamená, že když se předmět od nás vzdaluje, jeví se pozorovateli, že se vlnové délky světla rozpínají a tím se světlo posouvá do červené strany spektra a jeví se červené. Předpokládá se, že je to efekt způsobený pohybem objektu pryč od pozorovatele. Mimochodem, kdyby se nějaký objekt, hvězda nebo galaxie pohybovaly směrem k pozorovateli, světlo by bylo posunuto do modré strany spektra. Ale když se díváte na galaxie, prakticky u všech jeví světlo posun do červené strany spektra. Měli bychom si pamatovat, že jsou i galaxie, které mají posuny modré. To nebylo nikdy na základě rozpínajícího se vesmíru vysvětleno, ale většina galaxií červený posun má. Věří se, že je to důkazem rozpínání vesmíru. Je řada jiných možných uznávaných vědeckých vysvětlení pro červený posun, která nevyžadují žádnou explozi ani rozpínání vesmíru. Například, jak předpověděl Einstein, může se světlo stát červeným v důsledku gravitace, síly přitažlivosti mezi veškerou hmotou ve vesmíru. A navíc je mnoho důvodů k vážným pochybám, že by vesmír mohl být vytvořen velkým třeskem. Podle našich veškerých zkušeností zde na Zemi nikdy neuvidíme exploze, které by daly vzniknout uspořádaným systémům. Jsem si jist, že byste považovali za zcela neuvěřitelný, fantastický, smyšlený příběh, kdybych vám vyprávěl, že jsem viděl jednu z těchto hor explodovat a z exploze té hory a prachu a plynu, že se usazovalo a vytvářelo město. Řekněme skalní město, ve kterém je mnohem víc uspořádanosti, složitosti a informace, než bylo v té samotné skalní hoře. Zdá se mi téměř nemožné z velkého třesku získat opravdový vesmír, který kolem sebe vidíme. Ne nějaký imaginární předmět, ale vesmír, ucelený, plný informací. Zdá se mi jedině možné získat vesmír s informací, hmotou a energií vytvořený. Protože vesmír nemůže povstat samovolně z ničeho, ale musí být stvořen a vložen do něj řád a složitost zvnějšku. Takže ke vzniku jakéhokoliv druhu vývoje nebo komplexní uspořádanosti v uzavřeném systému potřebujeme energii a informaci zvnějšku. Evolucionisté tvrdí, že naše Země není vůbec uzavřeným systémem, že je otevřená sluneční energii a že energie slunečních paprsků stvořila například život na naší překrásné planetě. Ale postačí k tomu energie, i když máte otevřený systém? V evoluční teorii je množství problémů, zejména z hlediska termodynamiky. Zákony termodynamiky jsou tři. Druhý zákon říká, že množství dostupné práce pro užitečnou práci v uzavřeném systému klesá. Jinak je to možno vyjádřit tak, že uspořádání či organizovanost hmoty v uzavřeném systému klesá, snižuje se do chaosu. Jsou však výjimky a tyto výjimky matou. Vezměme například něco mrtvého, například klacek, který kdysi rostl a užíval sluneční energie, aby zvyšoval svoji uspořádanost. Ale nyní je mrtvý. Jestliže vystavím tento klacek slunečnímu světlu v otevřeném systému, klacek se zahřeje. Skutečně je teď docela teplý, protože slunce je velmi mocné. To znamená, že uspořádanost klacku klesá. Jeho entropie narůstá. A to je v otevřeném systému.
Proč jeho organizace nevzrůstá? Podle evolučních postulátů by měla. Jestliže však na druhé straně vezmu nikoli mrtvý klacek, ale něco živého, jako například orchidej, pak tato orchidej absorbuje sluneční energii právě tak, jako ji absorbuje ten klacek. Ale energie, která na ní dopadá, je využívána složitou reakcí ke zvyšování uspořádanosti a k růstu. Dělá to chlorofil. Ale když tuto orchidej usmrtím, například kdybych ji utrhl a nechal ji zvadnout, energie slunce by na ní dopadala, orchidej by se zahřála a rovněž by došlo ke snížení její uspořádanosti. Jaký je rozdíl mezi klackem, který je teď mrtvý, a orchidejí, která je živá? Rozdíl je v tom, že orchidej má v sobě něco, co vědci nazývají teleonomií. To je stroj, který zachycuje energii, aby zvyšoval uspořádanost. Tento stroj v klacku je mrtvý a nezachycuje energii, aby snižoval neuspořádanost a zvyšoval uspořádání. V tom je ten rozdíl. Odkud se ta teleonomie vzala? Teleonomie, uspořádávající princip, nespočívá ve hmotě samotné, ale tkví v životě. A kde je život, tam je teleonomie a pak je možno brát sluneční energii a způsobovat, aby věc rostla. To jest, aby se zvyšovala její uspořádanost. Jako vědec musím vycházet z předpokladu, že je to zdroj informace, který dodává teleonomie. Jinak řečeno know-how, což znamená vědět jak na to. Nenacházím jej v tomto vesmíru a proto předpokládám, že je ve vztahu k tomuto vesmíru transcendentní. Já sám věřím v živého Boha, který to učinil. Věřím, že Bůh, který dodal tuto informaci, se zjevil sám v těle člověka, aby mu člověk mohl porozumět. Jsme vytvořeni, abychom rozuměli. Jsme homo sapiens. A jestliže nás učinil Bůh, abychom rozuměli, chci rozumět a chci rozumět Bohu. Ale to mohu jen tehdy, když on sám se sníží na vlnovou délku, která je vlnovou délkou člověka. A proto věřím, že se Bůh zjevil v těle Ježíše Krista a že mu můžeme sloužit a poznávat ho ve svých srdcích jako zdroj logosu. Veškeré informace potřebné k tomu, aby byl učiněn vesmír i život sám. České znění připravilo studio Clipper. Filmový seriál Jak vznikl svět. Země, mladá planeta. Pokud jde o tuto svíčku, je velmi obtížné říci, jak dlouho hoří. Nevíme, kdy byla zapálena. Nevíme, jak dlouhá byla při zapálení. A nevíme, zda rychlost hoření byla konstantní. A navíc nebyla-li někdy zhasnuta a potom znovu zapálena. A proto, jestliže se teď na ní dívám, nelze říci, jak dlouho hoří. Pokusme se Zemi a sluneční soustavu přirovnat ke svíčce. Nevíme, kdy byla zapálena a začala hořet. Nevíme, zda rychlost hoření, vyčerpávání, to jest rychlost stárnutí, byla stále stejná. A protože tyto věci nevíme, nikdo u toho nebyl, aby nám to řekl, je velmi obtížné vypracovat metodu, která by spolehlivě určila stáří Země. Which will really age, date the age of the Earth properly.
Podívejme se tedy na některé metody, které byly vyvinuty pro stanovení stáří Země a sluneční soustavy, a řekněme si něco o výhradách, které je možno proti nim mít. Chceme vědět, zda lze tyto námitky překonat. Typická holandská krajina, malebné městečko u Rýna. A jako všude ve světě, tak zejména v hustě obydleném Holandsku, je třeba stavět domy pro nové obyvatele. A tu učiníme objev. Při hloubení základů najdeme pozůstatky dávno zapomenuté minulosti. Pečlivě se shromažďují k dalšímu výzkumu. A vyvstane první otázka, z jaké doby ty předměty pocházejí. Našli jsme starou římskou osadu, nebo snad středověkou vesnici. Jak staré jsou například tyto dřevěné úlomky? Laboratoř pro dataci archeologických nálezů na univerzitě v Groningenu se to pokusí zjistit a použije pro ten účel radioaktivní datovací metodu carbon 14. Nositel Nobelovy ceny a vynálezce tohoto postupu profesor Willard Libby, který je evolucionista, tuto metodu vysvětluje. Princip je v tom, že kosmické paprsky ukládají do potravy, kterou jíme, radioaktivní uhlík a tak se stáváme radioaktivními. Po dobu svého života přijímáme potravu a koncentrace radioaktivního uhlíku se udržuje na stejné výši. Ale jednou zemřeme, přestaneme přijímat potravu a naše tělo začíná ztrácet radioaktivní uhlík. A to jednu jeho polovinu za 5730 let. Takže měřením množství radioaktivního uhlíku v mrtvém těle mohu říci, jak dlouho je toto tělo mrtvé. A to je princip radioaktivního datování. To platí nejen pro organismus člověka, ale pro všechno živé. Vezměme například tyto půvabné gazely. Dokud žijí a přijímají potravu, vstupuje do jejich těla a z jejich těla odchází jak uhlík C14, tak C12. Poměr C14 a C12 uvnitř těla i mimo ně je stejný. Ale když zvíře uhyne, přestane žrát a něco se stane. Během dlouhé doby se postupně C14 rozkládá na dusík a opouští tělo. Po 5370 letech zbývá jen polovina původního množství C14. Proto říkáme, že poločas rozpadu C14 je 5370 let. Technicky to probíhá takto. Po důkladném očištění se vzorek vloží do křemíkové pece, kde můžeme dosáhnout vysokých teplot. Tam se dřevo dokonale spálí, aby byly izolovány plyny. Mezi nimi je samozřejmě radioaktivní uhlík C14. Po spálení jsou plyny složitým systémem trubek a tekutin filtrovány, aby byl oddělen od ostatních plynů kysličník uhličitý. Očištěný plyn se pak sbírá a zkoumá Geigerovým počítačem. Tam se počítají radioaktivní částečky C14. Počítač potom propočte stáří vzorku. Mimochodem, zdá se, že náš vzorek pochází ze staré římské osady z roku 200 před Kristem. Metoda C14 je užitečný systém pro některou archeologickou práci, pokud s ní pracujeme velmi pečlivě. Někdy však dává zcela nepřesné výsledky.
some of which are still not fully understood. Unfortunately, C14 sometimes yields quite inaccurate results. Badatelé použili tohoto postupu u skořápky živé škeble. Test ukázal, že mlž byl mrtev asi 3000 let. Vysušené mrtvoly tuleňů staré necelých 30 let byly datovány na stáří 4600 let. Dokonce čerstvě uhynulá těla byla nesprávně datována na stáří 1300 let. Proti této metodě, na níž je určování stáří pomocí C14 založeno, stojí zjištění, že všechny rostliny neabsorbují radioaktivní uhlík stejně. Novější výzkumy prokázaly, že některé rostliny mají neznámý vnitřní mechanismus, o kterém jsme dříve nevěděli, a kterým vypuzují radioaktivní uhlíkové atomy, zatímco je stále možná absorpce normálních uhlíkatých atomů. Takže tyto rostliny a také živočichové, kteří se jimi živí, mají, když odumřou, abnormálně nízké hladiny C14. Při dataci pak vzniká nesprávný dojem velkého stáří. Ukázalo se, že nejde o zcela spolehlivý systém. Jak se zdá, funguje pouze u pozůstatků živých těl, která uhynula za několik posledních tisíc let, jako tato starověká dřevěná soška vyřezaná z větve nějakého stromu. Jakých metod užívají evolucionisté, aby se pokusili určit stáří takových minerálů a hornin, o nichž předpokládají, že jsou miliony nebo dokonce biliony let staré? Jako ku příkladu u těchto překrásných švýcarských hor a jejich kamenných útvarů. Vedle metody radioaktivní datace pomocí C14 existují samozřejmě i jiné metody radioaktivní datace. Můžete použít metodu pomocí C14, který se rozkládá na N14. Nebo metodu draslíko-argonovou. Draslík se rozkládá na argon. A můžete také použít metodu uran-olovo. Toto jsou tři hlavní metody radioaktivního určování stáří. K datování metodou C14 musíte použít předměty, které byly jednou živé, jako dřevo nebo kosti. Ty tři ostatní metody, o nich se zmiňuje profesor Wilder Smith, se používají při určování stáří neorganického mrtvého materiálu, jako kamenů a hornin. Avšak princip zůstává stejný. Je to nějaký druh rozkladného procesu. Měřením poměru radioaktivního materiálu, který zbyl, k množství rozloženého materiálu, se můžete pokusit datovat váš vzorek. Vezměme například tuto horninu. V některých horninách nacházíme prvek uran. Jak víte, uran je radioaktivní, jako C14, ale rozkládá se mnohem pomaleji. Uran v této hornině se rozkládá na olovo plus některé další prvky. Trvalo by to asi 4,5 bilionu let, než by se původní množství uranu zmenšilo na polovinu. Během těchto složitých chemických procesů se tvoří plyn helium. Helium je rovněž zajímavé, ale dojdeme k němu později. Podívejme se nyní na postup, který není tak vysoce vědecký, ale je velmi zajímavý, protože ukazuje na tři základní předpoklady všech metod radioaktivní datace. Voda teče z jedné nádrže do druhé určitou rychlostí. Domnívali byste se, že změřením hladiny vody v obou nádržích a porovnáním jedné ke druhé byste přesně určili, jak dlouho voda tekla. Zejména znáte-li současnou rychlost toku. Zdá se to být logické. A na první pohled by nikdo neměl mít námitky proti výsledku vašeho experimentu. Ale vycházíte přitom ze tří předpokladů. Předpoklad první, prázdná nádrž. Máte za to, že na začátku vašeho experimentu byla druhá nádrž prázdná, ale nebyla, jak můžete vidět. Předpoklad druhý, stálá rychlost. Máte za to, že během celého pokusu byla rychlost konstantní, ale nebyla, jak uvidíte.
Předpoklad třetí, bez vnějších vlivů. Mysleli jste si to, protože jste nepočítali s vnějšími vlivy. Ale co se nestalo? Když jste v laboratoři nebyli, vplížil se tam kdosi a udělal dvě věci, které měly vážné důsledky. Změnil rychlost vody a přitom přidal jedno plné vědro. Protože jste tyto věci nevěděli, vaše pečlivé kalkulace a výsledky jsou bezcenné. Všechny radioaktivní metody trpí mnohými slabinami. Za prvé, člověk nikdy neví, kolik radioaktivní substance bylo na počátku. A jak jste viděli na pokusu s vodními nádržemi, dokud nevíte, jaký byl stav na začátku, nemůžete prostě teoreticky propočítávat, jak dlouho reakce probíhala a jak je váš vzorek starý. To je první potíž všech těchto metod. Druhou potíží je, jak jste viděli na pokusu s vodními nádržemi, že rychlost radioaktivního rozpadu musí zůstat konstantní. Jestliže se změní, pak samozřejmě nemůžete vypočítat žádné stáří. No a my máme důkazy o tom, že rychlost radioaktivního rozpadu se může měnit. Adequate proof that the rate of radioactive decay can change. Now, není žádná záruka, že rychlost radioaktivního rozpadu je vždy stejná. Četné radioaktivní izotopy vykázaly odchylky ve svých rozpadových rychlostech. Dr. Robert Gentry z laboratoří Oak Ridge, Úřadu pro atomovou energii, nedávno dokázal, že rychlost radioaktivního rozpadu se v minulosti měnila. Radioaktivní rozpad uvnitř krystalizovaných minerálů zanechává drobounké koncentrické kroužky se změněným zabarvením, zvané radiohaly. Kolísání naměřených průměrů kroužků jasně ukazuje, že rychlost rozpadu se v minulosti měnila. Bez absolutně konstantních rychlostí rozpadu je radioaktivní datování vysoce nespolehlivé. Třetí potíží při této metodě je, že koncentrace různých částí radioaktivního systému musí zůstat v průběhu pokusu stálá. Jestliže v průběhu experimentu přidáte C14, vzorek se bude zdát mnohem mladší, než když C14 vyplavíte. Všechny tyto faktory činí radioaktivní datování nejistý. Existují však jiné metody nezávislé na radioaktivním rozpadu, které lze pro určování stáří použít. Viděli jsme již, že během procesu rozpadu, který mění uran na olovo, uniká do atmosféry helium. Dr. Melvin Cook ze Salt Lake City, dřívější kandidát Nobelovy ceny, tento plyn helium studoval. Helium je zajímavá věc. V atmosféře je ho asi milion bilionů gramů. To je však málo ve srovnání s množstvím, které by v atmosféře mělo být, kdyby Země byla stará. A kdyby se všechno helium, které na Zemi vzniká a vylučuje se z povrchu kůry zemské, mělo v atmosféře akumulovat. Evolucionisté tvrdí, že Země je stará 4,5 bilionu let. Není ale možné, aby helium z atmosféry uniklo. Je dále skutečností, že ještě více helia vstupuje do naší atmosféry ze Slunce. Takže kdyby Země byla skutečně stará 4,5 bilionu let, naše atmosféra by byla nasycena heliem. Ale není. Množství helia, které naměříme, je jenom zlomkem oproti tomu, které evolucionisté předpokládají.
Nuže, otázka zní, kde je helium? Jestliže je Země biliony let stará, jak jsem řekl, pak by helium muselo nasytit atmosféru až milionkrát více, než máme nyní. Skutečně jsem tuto otázku studoval. Lidé mysleli, dobrá, Země je stará a helium prostě uniká z atmosféry. Jde prostě ven. Nazývají to exosféra. Říkají, že helium se skutečně ze zemské atmosféry ztrácí. Právě fyzikální chemik má možnost prozkoumat, je-li to pravda či nikoli. A já jsem se toho chopil. Asi v roce 1955 jsem tuto otázku zkoumal a zjistil jsem, že není naprosto žádná šance, aby helium mohlo opustit atmosféru. A proto jsem položil otázku, kde je? Kam radiogenní helium Země zmizelo? Zdá se, že odpověď na tuto otázku zní, Země prostě není tak stará. Podle měření doktora Cooka je skutečné stáří Země kolem 10 až 15 tisíc let. Vesmír kolem nás se zdá nekonečný. Našimi stále se zdokonalujícími teleskopy můžeme vidět galaxie všech podob a forem, ale čím více vidíme, tím méně chápeme. The less we understand. How old, for instance? Jak je starý například vesmír? Nikdo to nemůže přesvědčivě říci, ale astronom profesor Harold Slusher z El Pasa v Texasu říká, že je řada důvodů předpokládat, že vesmír je poměrně mladý. Ale držme se stáří naší planety Země a podívejme se, co tomu říká astronomie. Profesor Slusher. Mnohem snazší je určit stáří sluneční soustavy a Země, protože máme ohromné množství údajů, věci jsou blíže po ruce, takže můžeme říci, jak se mi to alespoň jeví, že pro astronoma je tu množství průkazností, které ukazují na to, že stáří Země a sluneční soustavy není větší než maximálně 10 000 let. Bral bych to jako maximum, a to z řady důvodů. Jeden z nich je velmi rychlé zničení komet ve sluneční soustavě. Komety letící kolem Slunce jsou doslova roztrhány na kusy přílivovými efekty v důsledku gravitační přitažlivosti Jupiterových planet a Slunce. A pak je tu sluneční vítr vanoucí obrovskou rychlostí od Slunce, řádově až 965 km za sekundu, který doslova kometu omete do čista. A potom jsou tu velmi zvláštní věci, které se kometám přihodí, jako výbuchy a jádra komet. Ty roztrhají kometu velmi rychle a zdá se, že maximální životnost komet s krátkou periodou je na nejvýš 10 000 let. A je více než pravděpodobné, že je dokonce ještě o něco menší. Většina astronomů se domnívá, že komety vznikly ve stejné době jako sluneční soustava. Takže jestliže určíte stáří komet s krátkou periodou, máte automaticky stáří sluneční soustavy, která nemůže mít více než 10 000 let. Když se podíváte na měsíční prach, dojdete jistě k závěru, že měsíc musí být zcela mladý. A jelikož je mladý měsíc, je mladá i Země. Vidíte, prach z meziplanetárního prostoru. Neustále se usazuje na povrch měsíce. Přichází v množství asi 14 milionů 300 tisíc tun za rok. Ale toto množství může být až 10x větší. Takže po 4,5 až 5 bilionech let bychom měli mít na měsíci vrstvu prachu kolem 135 až 300 metrů. Na měsíci je přitom vrstva prachu zhruba asi jen 3 mm až 7,5 cm. A právě těch několik centimetrů udává skutečné stáří měsíce kolem 7000 až 8000 let. Takže hledáte-li prach na povrchu měsíce, který by tam měl být a který by měl být výborným ukazatelem stáří měsíce, nenacházíte ho tam. Měsíc vypadá mladě. Místo velikánské vrstvy prachu, z níž byste usoudili, že je velmi starý, má měsíc tenounkou vrstvičku. Proto bych řekl, že měsíc je docela mladý. Jestliže je mladý měsíc, pak přirozeně musí být mladá i Země.
protože i evolucionisté s jistotou tvrdí, že měsíc a země jsou zhruba stejného stáří. Prach přichází z prostoru ve formě meteorů a meteoritů. Ale když měříme jeho množství na Zemi, přicházíme ke stejnému závěru. Není ho zde více, než kolik se ho mohlo nahromadit za 10 až 15 tisíc let. Veřejnosti bylo všeobecně předkládáno, že není žádný důkaz o tom, že by Země a vesmír byly mladé. Ve skutečnosti však máme mnoho dalších pomocných ukazatelů, které ukazují na to, že Země je mladá. Od roku 1836 provádí přes 100 různých pozorovatelů královské Greenwichské hvězdárny a námořní hvězdárny Spojených států přímá vizuální měření, která ukázala, že průměr slunce se zmenšuje rychlostí asi 1,5 metru za hodinu. Průměr slunce je tak velký, že tohoto zmenšení si po staletí nebo dokonce tisíciletí nikdo nevšiml. Ale slunce pokračuje ve smršťování. Záznamy ze zatmění slunce dokládají, že nejméně posledních 400 let toto poměrně rychlé smršťování pokračovalo. Pokud to mohou badatelé říci, byla tato rychlost od původního sformování slunce konstantní. Za použití nejkonzervativnějších údajů by se zdálo, že jen před 100 000 lety by slunce mělo dvakrát tak velký průměr. Před 20 miliony let by se povrch slunce musel dotýkat povrchu Země. Někteří odborníci usoudili, že kdyby slunce bylo tak velké, na naší planetě by nemohl existovat žádný život. Ani před milionem let. Mám za to, že když všechny tyto efekty sečteme, musíme dojít k závěru, že sluneční soustava a Země nejsou starší než 10 000 let. Domnívám se, že všechny tyto předměty jsou v podstatě stejného stáří. Po věky hledali lodě svou cestu přes zdánlivě nekonečné oceány. V posledních stoletích používají k navigaci přístroj, který všichni dobře známe, kompas. Jehla kompasu vždy ukazuje k severnímu magnetickému pólu. Ukazuje na sever, protože kolem Země je magnetické pole. Víme, že toto magnetické pole se také rozpadá. Každých 1400 let se jeho síla zmenší o 50%. Takže když se vrátíme 1400 let zpět do minulosti, magnetická síla byla dvakrát větší než dnes. Dalších 1400 let předtím byla čtyřikrát silnější než dnes a tak dále. Profesor Thomas Barnes, fyzik na univerzitě v El Pasu, činí tento závěr. Vracíme-li se o 10 000 let zpět, magnetické pole Země by bylo tak silné jako magnetické pole v magnetické hvězdě. Nuže, magnetická hvězda je jako naše Slunce. Má nukleární zdroj energie. Naše Země nikdy neměla jaderný zdroj energie jako Slunce. A jistě neměla tak silné magnetické pole. Určitě ne silnější než hvězda. To by omezovalo stáří Země na 10 000 let. V různém rozsahu by stáří Země limitovaly i jiné fyzikální metody. Nicméně věda mohla na základě nejdůležitějších fyzikálních důkazů, jež nám slouží ke konstrukci radarových a komunikačních zařízení, s konečnou platností říci, že magnetické pole Země nemůže trvat déle, no řekněme od takových 6 do 15 000 let. More than, say, from 6 to 15,000 years. The Earth. Země. Malý krásný puntík ve vesmíru. Možná stvořená před nepříliš dlouhou dobou. Ale co nás učí datovací metody? Zkoumali jsme různé metody určování stáří. Některé udávají velmi vysoké stáří Země, jiné její nízký věk.
Avšak všechny metody datace trpí stejnými potížemi a žádná není spolehlivá. Bible nás učí dosti důrazně, že stáří země není příliš velké a že ke stvoření došlo v nepříliš dávné minulosti. V posledních letech byla vypracována nová metoda datace, založená na radioaktivitě, známá jako Halo metoda. Vypracoval ji Robert Gentry. I tato metoda v protikladu k jiným ukazuje na to, že Země je docela mladá. Máme tedy vědecké důkazy na podporu Bible, že Země je zřejmě velmi mladá. Jestliže je tomu tak, a jestliže se to potvrdí, nechceme být v tomto bodě netolerantní, pak samozřejmě ta dlouhá časová období, která jsou naprosto nezbytná pro evoluci, prostě neexistují. A jestliže neexistují, pak je ovšem celá evoluční teorie problematická. Protože není myslitelné, aby k vytvoření člověka došlo v tak krátkém čase náhodou. Ke svému evolučnímu vzniku totiž potřebuje ona dlouhá časová údobí. Bible učí, že Země je velmi mladá. Je-li mladá, pak jsme ovšem naprosto závislí na stvoření, na účasti věčného Boha, který toto dílo učinil tak, jak bylo nutné, aby toto vše mohlo vzniknout tak, jak to dnes vidíme. České znění připravilo studio Clipper. Procesy času a náhody vytvářet nové druhy? Nebo hovoří vědecká fakta spíše pro stvoření různých základních druhů rostlin a zvířat svrchovaným konstruktérem, který je utvořil tak, aby se množili podle svých vlastních druhů? Ovšem se zabudovaným genetickým potenciálem rozsáhlé proměnlivosti skrze selektivní množení v rámci každého druhu. Měli bychom historii živých tvorů představovat jednoduchým evolučním stromem, který ukazuje jednoho jediného společného předka všeho života? Nebo lesem stromů, z nichž každý je představitelem odlišného původního druhu a každý s potenciálem vysoké variability? Studio Clipper a Česká televize Ostrava uvádějí seriál Jak vznikl svět. Původu druhů. V anglickém hrabství Kentu leží jedna ospalá vesnička jménem Down. Kdyby tam nikdy nežil jeden slavný muž, vy ani já bychom pravděpodobně o ní nikdy neslyšeli. A ta vesnička by mohla spát klidně dále vedle svých zelených pastvin a starých stromů. Ale narodil se zde Charles Darwin. V jeho rodném domě je dnes muzeum věnované jemu a jeho práci.
Ve své studovně psal knihy, které přinesly světu novou víru. Víru v pokrok, ve vývoj od primitivních forem ke stále vyšším stupňům, až snad k dokonalosti. Víra, která už někdy vypadá jako nové náboženství, nazývá se evoluce. Mám zde první vydání knihy Charlesa Darwina o původu druhů, která vyšla v roce 1859. Kniha způsobila velké pozdvižení ve všech částech světa. Nuže, kdo byl Charles Darwin? Charles Darwin byl anglický gentleman. Byl vychován, studoval asi 2 roky medicínu v Edinburghu, a potom odešel do Cambridge studovat svaté řády. A tam také dokončil svá studia. Co tedy ta jeho kniha říká a proč způsobila a způsobuje takový rozruch? Nuže, Darwin vystoupil, aby dokázal, že život rostlin a zvířat prochází neustálými malými změnami, které jsou vyvolávány okolím, a že tyto malé změny se v lidské biologii a biologii zvířat a rostlin dědí. To znamená, řekneme-li to zjednodušeně, jestliže žirafa natahuje krk, aby dosáhla na nejhořejší listy vysoko na stromě, pak v průběhu generací, jestliže si všechny generace natahovaly krk, aby dosáhly na vrcholky stromů, se krk žirafy prodlouží, bude delší a delší, až dostaneme dnešní žirafu. Kdybych to mohl přiblížit více domácímu prostředí, jestliže kovář používá svých bicepsů, aby kůl žhavé železo v kovárně, bude mít během doby velké bicepsy. Darwin se domníval, že tyto změny jsou dědičné. A proto kdekoliv je život, přizpůsobuje se svému prostředí. A toto přizpůsobení se prostředí zapříčinuje, že se život vyvíjí vzhůru. Právě až k člověku. Jako mladý muž Darwin nevstoupil do svatého řádu. Nýbrž dostal nabídku k přírodovědecké práci na této lodi. Hezký malý model lodi do Beagle, v překladu zvěd čmuchal, na které se 5 roků plavil kolem světa, aby prováděl svá přírodovědecká pozorování. A tam našel hromadu důkazů, o kterých si myslel, že na nich může založit své teorie. V prosinci 1831 do Beagle opouští přístav Plymouth. Cestou podle brazilského pobřeží a jiných částí Jižní Ameriky doplula loď k ostrovům Galapágy. Během této cesty Darwin studuje geologii krajiny. Všechno je každý den pečlivě zapsáno do jeho deníku. Na Galapágách učiní zajímavý objev. Najde několik odlišných pěnkav, které nepochybně přináležely původně jednomu druhu. Ale na těchto několika oddělených ostrovech se zřejmě vyvinuly v odlišné druhy. Tyto variace v rámci druhu ho vedly k některým vzrušujícím a novým myšlenkám. Jestliže bylo možné u jednoho druhu pěnkavy, aby se vyvinuly různé charakteristické znaky, proč by tento vývoj neměl pokračovat dále? A tak Darwin rozšířil tuto svou myšlenku, totiž nezůstat jen v rámci jednoho druhu nebo odrůdy, jakou představují pěnkavy. Domníval se, že je možno přistoupit k tomu, co Francouzi tak rádi nazývají transformismem. Totiž, že jeden druh se může změnit v jiný vyšší druh, takže nakonec můžete na tomto základě jít od améby až k člověku. Tedy na základě malých odchylek, které jsou dědičné a proběhly tak, že dostaneme postupnou evoluci po mnoho let, velmi mnoho let, od nejjednodušších forem života až k té nejvyšší, kterou si lidské bytosti nárokují pro sebe.
Jestliže posloucháte relace v rádiu na toto téma a čtete o tom knihy, shledáte, že lidé na základě Darwinových myšlenek, tak jak jsou dnes představovány neodarwinismem, tvrdí, že kdekoliv je energie a hmota, utvoří se z nich život. A ta hmota, která jednou vytvořila život, se bude automaticky vyvíjet k nejvyšším formám vědomého života. To se na základě Darwinových teorií musí dít. Zatímco Darwin v roce 1882 umírá a je pohřben ve Westminsterském opatství, jeho myšlenka evoluce se rozšířila po celém světě. V jiné části Evropy, v Brně, dnešním Československu, se setkáváme s jiným duchovním, který se také zajímá o biologii. Od roku 1886 provádí jeden mnich v augustiniánském klášteře v Brně některé podivné experimenty. Jeho jméno je Gregor Mendel. Gregor Mendel, ačkoliv to byl mnich, byl prvním mužem, který postavil vědu o dědičnosti na zdravý matematický základ. Jak je dobře známo, pracoval se zahradním hrachem různých barev a ukázal, že rozdělení klonů a variace v klonech dokonale odpovídají dobře definovaným matematickým zákonům. Kdyby jeho práce nebyla až do přelomu století prakticky na 50 let zapomenuta, byla publikována samozřejmě v málo známém vědeckém časopise a nikdo si ji nepovšiml. Kdyby tedy jeho práce na matematickém vyjádření dědičnosti byla bývala známa, ušetřili bychom si nesmírné množství spekulací, které později nad původem druhů vznikly. Klášter se za Mendlových časů nacházel na rakouském území a Brno se tehdy nazývalo Brun. Zde na malém kousku půdy pěstoval svůj zahradní hrách. Po 9 letech v roce 1865 Mendel triumfálně oznámil svůj vzrušující objev. Na základě pokusů s hrachem si byl naprosto jist, že lze matematicky předvídat, jak budou následující generace dědit různé vlastnosti. Dědičné vlastnosti nezmizí, a to ani při křížení s různými variacemi. Budou se vyskytovat znovu a znovu. A je možné předpovědět, kdy se vyskytnou, a dokonce jak. Na vědeckou společnost té doby to neudělalo žádný dojem. A tak Mendel zemřel v roce 1884 bez velkého uznání. Co tedy vlastně slavné Mendelovy zákony dědičnosti jsou? Vezměme si červenou květinu a žlutou. Zamilují se do sebe, mají svatbu a mají děti. Čtyři nádherné červené květiny. Tyto čtyři, až přijde jejich čas, mají zase děti. Tři krásné červené děti. Ale podívejte, jedna je žlutá. Dokonale červení rodiče a žluté dítě. Jak je to možné? Abychom našli řešení, musíme se podívat na geny. Každý z obou prarodičů, červený i žlutý, měl dva geny stejné barvy. Jejich děti zdědili jeden gen od každého rodiče, a tak mají jeden červený a jeden žlutý. Ale protože červená je dominantní, jejich barva je červená. Příběh pokračuje. Mají také děti. A zase se dědí jeden gen od každého rodiče. Takže máme kompletní červený pár, dva páry smíšené a kompletní žlutý pár genů. A čistě žlutou květinu. Díváme se na květiny a vidíme opravdovou krásu. Neuvěřitelné barvy a tvary vytvářejí podivuhodný vzor, že člověk nemůže nepocítit hluboký obdiv k moci stvořitele a moudrosti toho, který se rozhodl třetího dne stvoření, že toto bude. And God said,
A řekl Bůh, ať země rodí trávu a bylinu vydávající semeno podle svého druhu a ovocné stromy poskytující plody podle svého druhu, jehož semeno je v něm na zemi. A stalo se tak. A Bůh viděl, že je to dobré. Ale co je to vlastně druh? V přírodě se setkáváme s různými typy druhů. Budeme tedy věnovat pozornost otázce, co je to druh. To může být dosti obtížné. Experti považují za druh soubor genů křížících se mezi sebou. Co tím míní, je to, že každý typ druhu má vlastní genový program pro svůj základní typ. Je druh psů, který má zvláštní typ genového programu psa. Pak je kojot, který k tomu patří. Dále máme vlka, potom bernardína, zde je pekingský psíček, tady je jezevčík a všechny různé druhy psů, které jsou. Liší se jeden od druhého, ale budou se navzájem křížit. A proto patří k jednomu druhu genů křížících se. Jestliže fyzický rozdíl není příliš velkou překážkou, můžeme přimět bernardína, aby se skřížil s pekingským psíčkem. Kočičí druh je podobný. Má základní formu genového výkresu DNK, který je si natolik podobný, že různé typy koček se budou podle okolností vzájemně křížit, protože molekuly DNK na sebe vzájemně pasují. Je-li tedy tomu tak, pak máme druh. Jak vidíte, přesně a správně definovat druh není tak snadné. Důležité je pamatovat si to, že je nesmírně obtížné přimět jeden druh k tomu, aby se skřížil s jiným. Nemůžete přimět kočky, aby se křížily se psy, protože molekuly DNK nemají základní vzájemnou shodnost, která by umožnila, aby ke křížení došlo. Někdy se však něco stane v molekulách DNK a v chromozomech. Dochází ke změně, takové, kterou nazýváme mutací. V roce 1886 Holanďan jménem Hugo de Vrie objevuje při sběru planých květin něco vzrušujícího. Zná obyčejnou enotéru, ale tady nachází neznámé typy ze stejné čeledi. Vezme je domů a pěstuje je. Získává úplně nové typy. A v letech 1901 a 1903 své výsledky publikuje pod titulkem Teorie mutací. V těchto letech upoutali pozornost veřejnosti výsledky Mendelovy práce a zdálo se, že činí Darwinovu teorii postupného vývoje nemožnou. Kouzelnou hůlkou neodarvinismu, kterou bylo možno překonat pevnou bariéru mezi různými druhy, se náhle staly mutace. Proč však k mutaci dochází? Jedna z odpovědí je radiace. Například použitím X paprsků byly vyšlechtěny nové typy afrických fialek na základě samovolných mutací. Tyto mutace způsobené radiací a jinými příčinami mohou vznikat jak u rostlin, tak i u živočichů. Avšak co ve skutečnosti mutace působí, i když to zde vypadá tak pěkně? Vedou skutečně ke zdokonalení druhu? Odpověď zní, že nikoliv. Podívejme se na jeden příklad. Ovocná muška. Holandský genetik dr. Willem Ouweneel vysvětluje. Co znamenají všechny tyto mutanty? Důležitou otázkou pro zastánce evoluce vždy bylo, dá-li se prokázat, že mutace hrají nějakou roli v předpokládané evoluci. Pravděpodobně totiž známe pouze dva mechanismy pro domnělou evoluci. Je to mutace a přirozený výběr. Proces probíhající v přírodě, pomocí něhož se provádí z těchto mutací výběr.
Nuže, co z toho je pravda podle solidních faktů genetiky? Nejprve se zmíníme o tom, že tyto krásné mutace můžeme docela dobře uchovávat v laboratoři, protože je chráníme, jsme na ně velice hodní a staráme se o ně. Avšak v přírodě by tato ubohá zvířátka snadno zemřela, protože je všechny tyto mutace poškodily. Jsou velmi škodlivé, silně omezují jejich variabilitu a často jsou prostě přímo smrtelné. Mutace jsou tedy škodlivé. Jsou pro nás velice zajímavé, velice užitečné, protože na jejich základě můžeme na zvířatech studovat množství genetických zákonů. Jsou však velmi neobvyklé a pro zvíře velmi škodlivé. Mutace v přírodě skutečně poškozují a oslabují druh. V našem věku atomových bomb a nukleárních továren se pochopitelně bojíme radiace a hrozných znetvořujících mutací, které mohou být jejich výsledkem. Avšak nemohl by přirozený výběr napomoci tím, že by upřednostňoval malé pozitivní mutace a pomáhal tak, aby se vyvinuli v nový a silnější druh? Co ve skutečnosti přirozený výběr dělá? Vezměme si několik příkladů. Dejme tomu, že máme organismus, který projde určitým počtem mutací, a 95% z nich je negativní, takže jsou pro organismus překážkou. Přirozený výběr během doby určitě odřízne ty organismy, které jsou pro své prostředí méně vhodné. Jestliže člověk dostane například cukrovku, protože ve svých genech ztratil nějakou informaci, což způsobuje mutace, pak bude méně schopný v soutěži s jinými lidmi, kteří jsou zdraví. A totéž platí v celé živočišné říši. Takže zde máme zcela určitě prostředek, který zabezpečuje ochranu populací a celých druhů, aby nedocházelo k jejich zhoršování. Odvrací je od degenerace. Ale podívejme se teď na věc z druhé stránky. Dejme tomu, že získáme organismus, který má 1 nebo 2% mutace, která dává organismu výhodu nad průměrem. Co když tedy organismus získal nějaký druh výhody? Dejme tomu, začne se vyvíjet oko. Dešťovka totiž nemá oko, že ano? Má pouze černý puntík. Ale jestliže u tohoto červa začne vývoj oka, řekněme sítnice a všech těch věcí, pak to pro tento vznikající, ještě nehotový organismus, vycházející z pozitivní mutace, bude překážkou, dokud to nebude dokonalé. Takže přirozený výběr a mutace společně působí to, že zabraňuje posunu druhů směrem dolů. Ale určitě se nebudou nikdy podílet na tom, aby se druh začal vyvíjet směrem nahoru. Přirozený výběr se bude starat o to, aby vznikaly, řekněme, lepší dešťovky. Avšak nikoli dešťovky, které by byly z části jinými živočichy. Například napůl hadi nebo obojživelníci nebo něco podobného. Neboť by měly i ve smyslu samotné Darwinovy teorie nevýhodu. Darwin se domníval, že přirozený výběr, boj o život a přežití nejschopnějších, vedou k pomalé, avšak neodvratné evoluci od jednoho druhu ke druhému. Z mrtvé hmoty k primitivním formám života. Od primitivních forem života ke složitým, od řas a měňavek celou tu cestu až k primátům a člověku. Avšak Darwin se zcela určitě mýlil. Sám přirozený výběr tomu brání. Celá ta teorie závisí na představě, že na základě náhody nezískáme kompletní nový orgán hned, makromutaci. Ale bude docházet k malým změnám. Tyto malé změny směrem k něčemu lepšímu budou pro daný druh nevýhodou, ledaže by šlo o změnu kompletní.
A protože tyto změny nikdy nejsou kompletní, přirozený výběr nám stejně tak účinně zabraňuje posunu směrem nahoru jako směrem dolů. A jelikož tomu tak opravdu je, můžeme brát jako fakt, že druhy, člověk, zvířata, rostliny, zůstaly po celá ta léta díky tomuto mechanismu zpětné vazby, na který Darwin správně poukázal, ve víceméně konstantním stavu. V podstatě se nezměnili. To, co neviděl, bylo to, že přirozený výběr brání posunu, pomalému posunu nejen směrem dolů, ale stejně účinně i směrem nahoru. A řekl Bůh, nechť země plodí živé tvory podle jejich druhů, dobytek a plazy a zvířata země podle jejich druhů. A stalo se tak. A Bůh učinil zvířata zemská podle jejich druhů a dobytek podle jeho druhů a všechno, co se plazí po zemi, podle jejich druhů. Když v Bibli čteme, že Bůh stvořil zvířata, člověka i rostliny podle jejich druhů, aby se podle nich množili, stojíme tu před zásadní vědeckou pravdou, která platí dnes právě tak, jako v době, kdy ji zapsal Mojžíš. Bůh tedy učinil neměnné soubory genů vzájemně se křížících. V jejich rámci může docházet ke změnám, ale nemůžeme překročit hranice těchto souborů genů, křížících se jen navzájem. Můžeme zde působit změny, avšak nikoli mimo jejich rámec. Stejně tak jako hudební skladbu od Mozarta nezměníme mutací, změnou tématu v Bachovu fugu a podobně nemůže být změněna v Mozartovu sonátu. Zůstávají konstantními a to je právě to, co Bible říká o druzích, které Bůh stvořil. Zákony, které jsme odhalili, je stabilizují v rámci jejich hranic, a to dokonale a nesmlouvavě. Jak tedy vidíme, zákony a objevy genetiky poskytují silné argumenty ve prospěch stvoření. Je také důležité všimnout si, že i zkameněliny jsou s těmito závěry v souladu. Skutečně sám Darwin považoval důkaz zkamenělin za snad nejzávažnější námitku proti evoluční teorii. Doktor Gary Parker je jeden z řady nadšených evolucionistů, kteří později změnili svůj názor a stali se po hlubším studiu těchto věcí přesvědčenými kreacionisty. Povědomí většiny lidí jdou zkameněliny a evoluce ruku v ruce. Ve skutečnosti jsou zkameněliny pro evoluční teorii velkým problémem a silně podporují koncepci stvoření. Kdyby byla evoluce pravdou, nacházeli bychom doslova miliony skamenělin, ukazujících, jak se jeden druh života pomalu a postupně měnil v jiný druh. Ale chybějící články jsou tak říkajíc profesionálním tajemstvím paleontologie. Je to tak, že spojovací články stále chybí. To, co skutečně nalézáme, jsou mezery, které ostře ohraničují hranice mezi druhy. A právě tyto mezery nám dávají důkaz o stvoření oddělených druhů. Skutečně, mezi všemi hlavními druhy rostlin a živočichů jsou mezery. Přechodné formy ve svých milionech chybí. To, co skutečně nalézáme, jsou oddělené a kompletní druhy ukazující na stvoření. Na sklonku svého života byl Darwin stále ještě plný pochybností a stísněnosti nad svou teorií, stále v údivu nad velkými otázkami života. A tak zemřel, aby se konečně setkal se svým stvořitelem. Tím, který řekl, vydejte vody, hmyz, duše živé v hojnosti,
a ptactvo, kteréž by létalo nad zemí pod oblohou nebeskou. I stvořil Bůh velryby veliké a všelijakou duši živou hýbající se, kterouž to v hojnosti vydali vody podle pokolení jejich a všeliké ptactvo křídla mající podle pokolení jeho. A viděl Bůh, že to bylo dobré. České znění připravilo pro Českou televizi studio Clipper. The clock ticks. Hodinky tikají. Pomalu obracejí ozubená kolečka z budoucnosti do minulosti. Jsou hodiny dílem času? Jsou dílem ozubených koleček? Studio Clipper a Česká televize Ostrava uvádějí seriál Jak vznikl svět? Života. Life of all sorts. Na naší planetě existuje mnohotvárný život. Některé formy jsou tak malé, že mohou docela snadno plavat v uchu jehly. Přesto jsou však tito jednobuněční tvorové neuvěřitelně složití. Moderní věda ukázala, že se skládají z milionů důmyslně uspořádaných atomů. Ale co je činí živými, schopnými pohybovat se a přijímat potravu? Lidská bytost se skládá z nejméně 10 trilionů buněk. Tento shluk atomů a buněk má některé úžasné schopnosti. Je živý, cítí radost, utrpení a lásku. Dovede rozlišovat mezi krásou a ošklivostí a mezi dobrem a zlem. Jak se to stalo? Jak může pouhý shluk atomů dokázat tak úžasné věci? Ponořme se do nejzákladnějších částeček našich těl, živých buněk. Tento model ukazuje nejdůležitější část, jádro. Budeme o něm hovořit později. Každá živá bytost na Zemi je vytvořena z těchto složitých buněk. Moderní věda odkryla některé z jejich úžasných vnitřních pochodů. Můžeme nyní pozorovat proces rozdělení jedné buňky na dvě. Neuvěřitelné, není to pravda. Zvláště když si uvědomíme, že buňka je sestavena z mrtvých molekul a atomů. Co je oživuje? Co je to vlastně život? Co je život? Jeho nositelem je hmota a ta musí být vysoce organizována. Materialisté říkají, že život, jelikož se skládá z atomů, molekul a chemických reakcí, je prostě chemie a nic jiného. Life is just simply chemistry and nothing else.
Nyní budeme věnovat této otázce velkou pozornost, neboť je jisté, že život opravdu probíhá prostřednictvím chemických reakcí. Ale můžeme proto tvrdit, že život není nic víc než chemie a že tento život vznikl náhodou z chemických reakcí. Zde je jádro tajemství života, živá buňka. Dělením, opětovným dělením, vybudovala každého z nás. 30 trilionů různých a složitých buněk zázračným způsobem vyprodukovaných jednou jedinou oplozenou vaječnou buňkou. Růst embrya je úžasná věc. Pomocí plánu uloženého v jediné buňce oplozeného vajíčka se zdánlivě z ničeho utvoří složité nervové buňky, kůže, svaly, krev a kosti. Okamžik zrodu nastává. Ve vzájemné integraci fantasticky složitý sled událostí, každá dokonale načasována, aby dala vzniknout nejvelkolepějšímu dílu ze všech, novému lidskému životu. Rodíme se neuvěřitelně složití, technicky přesní. Zázrak života, soustrojí, které roste. Jak ale tedy mohou říkat, že život je jen záležitostí mrtvé chemie? Nuže, jestliže život je chemie a nic víc než chemie, pak jeho potenciální možnosti pochopíme nejlépe tak, když se podíváme na některé chemické substance života. A pak nám bude jasné, že to není jen chemie. Snad nejdůležitější, snad vůbec nejdůležitější chemickou substancí v buňce je molekula DNK. Molekula DNK je velmi dlouhá molekula a obsahuje veškerou informaci, která činí život tím, čím je. Určuje, jakou máš barvu pleti, zda si krokodýl nebo karfiol. Určuje, zda si měňavka nebo opice, druh a jeho charakteristické znaky. And it determines the properties of the species in which you find yourself, whatever that may be. Now, how does it do? Nože, jak to dělá? It has sufficient information on it. Má dostatečnou informaci k tomu, aby chemickými informacemi vyplnila 1000 knih o 500 stranách nejmenšího tisku o tom, jak tě udělat a jak tě zachovávat. Full of chemical information. How to make you and how to maintain you. Now, look, a teď se podívejte. Toto je poněkud složité. Vezměme si proto něco jednoduššího, abychom si vysvětlili, jak molekula DNK pracuje. Všichni znáte Morzeovku. Morzeova abeceda dokáže pomocí dvou znaků, tečky, čárky a intervalu mezi nimi zapsat veškerou informaci celé Bible nebo nějaké jiné knihy. Vezměme si jako příklad v Morzeově abecedě jednoduchou zprávu jako SOS. Tečka, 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 čárka, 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 tečka, tečka, tečka. A máme tu celou zprávu člověka, který je v nebezpečí. Genetický kód, chromozomy a molekuly DNK používají prakticky metodu ukládání informací. Tady mám pro vás. Udělal jsem zde tečka, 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 čárka, čárka, čárka,
tečka, tečka, tečka. Podržím ho před vámi a každý z vás, kdo zná Morzeovu abecedu, řekne aha. Pokouší se sdělit mi, že je v tísni. SOS. Mohl bych použít jiný sled, který se mi hodí. A mohl bych použít daleko více provazů, abych zaznamenal další sledy, jako například 23. žalm. Hospodin je můj pastýř. Molekula DNK se neskládá z jednoho, ale je složena ze dvou provazců, které probíhají paralelně ve spirále. A mezi tyto provazce jsou upevněna čtyři písmena. Čtyři písmena genetického kódu. A tato čtyři písmena genetického kódu jsou prosté chemické látky. A máme tu dlouhou genetickou molekulu DNK, celou zdvojenou a udržovanou pohromadě uprostřed vodíkovými můstky, což jsou velmi slabé chemické vazby. A když se nějaká buňka dělí, otevře se prostě jako zip a jedna polovina jde do jedné buňky a druhá do druhé. Je to na pohled nádherný mechanismus, neboť pomocí tohoto systému můžete zaplnit asi za 20 minut 1000 knih o 500 stránkách hustě popsanými informacemi. Představte si, že byste měli za 20 minut vysázet 100 knih o 500 stranách bez jediné chybičky. Druhou nejdůležitější věcí, co se týče zapisování této knihy života v buňce, je skutečnost, že molekula má schopnost přečíst sebe samu. Když píšeme nějakou knihu, potřebujeme někoho, kdo by ji přečetl, ale buňka nikoliv. Buňka v první řadě vyrobí to, co známe jako ribozómy. Tyto ribozómy jsou složité bílkoviny a ty stoupají tou dvojitou spirálou, kterou nazýváme molekulou DNK. A jak po ní stoupají, hmatají informaci. My umíme číst očima a můžeme hmatat prsty, takže máme dva způsoby, jak číst a jak vše dělat. Ale v buňce ribozom stoupá po té dvojité struktuře a jak nahmatá, kde jsou základy, vychrlí bílkoviny, které jsou zapsány v chemické řeči a tak nás tvoří. Nože ty informace, které obsahuje tato molekula DNK, nejsou zapsány na molekulách, které vytvářejí ty provazce. Biochemici vyzkoumali, že existuje 10 na 87 možností, jak zkombinovat materiál pouze z jednoho pramenku lidské DNK. Podle evoluční teorie tato fantasticky složitá molekula, která je pouze malou částí celé lidské buňky, je dílem času, náhody, vznikla cestou pokusu a omylu. Je to vůbec možné? Problém je v tom, že pro reprodukci bude jenom jedna kombinace z těch 10 na 87 vhodná.
Uvědomme si, že 10 na 87 rovná se 10 z 87 nulami. Většina evolucionistů tvrdí, že Země je asi 4,5 bilionů let stará. Víte, kolik vteřin se vejde do 4,5 bilionů let? Jenom 10 na 25 vteřin. Takže kdybychom postupovali cestou pokusu a omylu, jeden pokus za každou vteřinu, nebylo by dosti času k tomu, abychom mohli za tu dobu, o které tvrdí evolucionisté, že Země existuje, zkombinovat ani jeden pramének DNK. Takové tajuplné chemické dílo, jako je buňka, nevzniklo pouhými chemickými procesy molekul, ze kterých se skládá. Proto věřím, že existuje autor, který je nad hmotou a materiálem, z nichž tyto provazce vznikly, který všechny ty informace nutné k vytvoření buňky nejprve vymyslel a pak do nich pevně zabudoval mechanismus jejich čtení a praktické realizace, aby se buňka budovala sama z informace, kterou jsem její tvůrce při stvoření vložil. A tak jsem jako vědec přesvědčen, že k vysvětlení pochodů probíhajících v buňce nestačí pouhá chemie. I když tyto pochody jsou chemické. Chemické pochody buňky jsou ovládány informací, která nesídlí v jejich atomech a molekulách. Genesis říká, na počátku Bůh stvořil. Stvořil hmotu z ničeho. Vzal tuto hmotu a utvořil z ní všechny druhy různých tvarů a forem. Živé buňky, malé živé tvory z jedné nebo více buněk. Stvořil hmyz, jako tyhle mravence v jejich každodenní stálé činnosti. A samozřejmě létající ptáky, jako tohoto malého mořského racka. Bible říká, že hmotu a svět stvořila vnější inteligence. Ve středověku si někteří lidé mysleli, že živé věci povstávají z mrtvé neživé hmoty. Například se mělo za to, že žáby vznikají ze slizu a bláta v rybníce a že červy vznikají z kazícího se masa. Tato pohádková představa se nazývala samoplození. Lidé mysleli, že červy, hmyz a mnoho jiných tvorů bylo vytvořeno hmotou, ve které žili. Jeden vědec ze 17. století měl jednoduchý recept stvoření myší samoplozením. Je to trochu úsměvné. Řekl, že stačí špinavá propocená košile a trochu pšenice. Potom se tato směs nechá po 21 dní mírně zapařit. A pak zjistíte, že se z potu a pšenice vytvořily myši. V roce 1668 byl jeden Ital jménem Reddy zvědav, zda maso je skutečně zdrojem červů. Provedl několik experimentů, kterými prokázal, že z hnijícího masa, pokud se k němu nemohou dostat mouchy, červy nevzniknou. Ale málo lidí si jeho experimentu povšimlo. Byl to Pasteur, slavný francouzský vědec, který později nezvratně prokázal, že živí tvorové nikdy nevzniknou ze sterilní neživé hmoty. Jinými slovy, život vzniká z života. To dnes patří k nejuznávanějším principům vědy. My však shledáváme, že evoluční teorie je založena na myšlence, že život původně vznikl samovolně z neživé hmoty. Věří se tomu navzdory skutečnosti, že zatím nebyl zpozorován ani jediný případ samovolného vzniku jakéhokoliv živého organismu. Evolutionists think
Evolucionisté myslí, že život vznikl samovolně v jakési pradávné polévce. Věří, že v době, kdy vznikal život, byla redukční atmosféra a že se skládala ze čpavku, vodní páry a metanu. A když směsí tohoto druhu projde blesk, myslelo se, že samovolně vzniknou základní stavební jednotky života. Miller a Fox se to pokusili v sérii experimentů, které provedli v Chicagu asi před 20 až 30 lety, zopakovat a dokázat experimentálně. Vzali tedy směs metanu, čpavku a vodní páry a nechali ji procházet elektrickým proudem. Získali skutečně řadu aminokyselin, které jsou základními stavebními jednotkami života, a několik bází. A tyto báze a aminokyseliny byly považovány za důkaz, že život nebo předchůdce života vzniká samovolně za analogických obdobných podmínek. Proto vyhlásili, a vědecký svět tomu věří dodnes, že experimentálně vytvořili první kroky k samovolnému vzniku života. Bylo tomu tak? Opravdu? Není pochyb o tom, že spontánně vyrobili aminokyseliny a tyto báze. Ale jsou tyto báze a aminokyseliny, které vyrobili, použitelné pro život? Odpověď zní v žádném případě. Protože aby mohly vznikat bílkoviny, život vyžaduje aminokyseliny levotočivé. Výlučně levotočivé a nikdy pravotočivé. Podobné úvahy platí i pro vznik molekuly DNK, které musí být zase výhradně pravotočivé. Život nemůže používat směsi, protože zde stereochemie neplatí. Takže je to zcela určitě tak, že protože vyrobili racemátové směsi, nemůže život vzniknout samovolně v pravěké polévce tohoto druhu. Stereochemie nemá pravdu. I když se na počátku zdálo, že Millerův experiment získává bod pro teorii samovolného vzniku života, pečlivé přešetření ukázalo, že věc jen zkomplikoval. Protože jádro otázky, jaký je původ informace, která je zde uložena, je stále tajemství. V Millerově experimentu byla totiž vytvořena směs aminokyselin levotočivých a pravotočivých, takzvaná racemátová směs, která nestáčí rovinu polarizovaného světla. A když máte směs těch dvou, pak život prostě nevzniká. I kdybyste měli, řekněme, život v řetězci levotočivých aminokyselin a vložili tam jedinou pravotočivou, ta jedna by zničila vše, co bylo vytvořeno. Člověk, složitý komplex. Pohleďte na lidský mozek. Nevábně vypadající smotek, ale jaké zázraky se v něm skrývají. Kdyby byly viditelné oku, pravděpodobně by elektrochemické pochody mozkových buněk připomínaly blikání nesčetných hvězd v nekonečném vesmíru. Dvanáct bilionů buněk mozku vytváří přibližně 120 trilionů spojení. Ale jak úžasně a kompaktně jsou tyto buňky uspořádány, že plocha mozku zde znázorněná je ve skutečnosti drobnější než jediné zrnko písku. Každý kubický palec mozku, což je asi 2,5 kubických centimetrů, se skládá z nejméně 100 milionů nervových buněk propojených 10 tisíci miliony vláken. Bylo řečeno, že lidský mozek o hmotnosti asi 3 liber, to je 1,5 kilogramu, je nejsložitějším a nejuspořádanějším seskupením hmoty v celém vesmíru. Mozek je daleko složitější než jakýkoliv počítač. Je schopen ukládat snad nekonečné množství informací a tvořivě s nimi manipulovat. Jeho schopnosti a možnosti ohromují naši představivost.
Mohl se takovýto div vyvinout jen časem a náhodou. Bible říká, že podíváte-li se na přírodu, pak tento prostý pohled už stačí, abyste mohli ve své mysli dospět k závěru, že je Bůh. Tak se rozhlížejte a dívejte se pozorně. A řekl Bůh, ať plodí země živé tvory podle jejich druhů, dobytek, plazící se tvory a zvěř země podle jejich druhů. A stalo se tak. A skot podle jejich druhů a všechny tvory plazící se po zemi podle jejich druhů. Hodiny tikají. Ozubená kolečka se pohybují jako chemické substance nesoucí život. Pomalu obracejí budoucnost do minulosti. Kdo udělal hodiny? Snad jediné logické vysvětlení je, že to byl někdo mimo ty hodiny. Přemýšlejme o tom. Vzpomeneme si, že na začátku našeho programu jsme pozorovali model molekuly DNK a shledali jsme, že musela být uspořádána takovým způsobem, jakým je uspořádána kniha, aby uchovávala informaci a opět ji vydávala, aby bylo možno budovat život. Nože, tato informace jako taková netkví v neorganické surové hmotě. A tak máme za to, a jak jsme viděli, máme k tomu i vědecké důvody uvěřit, že má-li vzniknout struktura, musí být do hmoty vpravena informace. Úplná informace, to je akt stvoření. A instrukce hmotě, jak vybudovat buňku. A proto člověk, který věří ve stvoření, není v žádném případě vyveden z rovnováhy, když biochemik vejde do své laboratoře, vezme nejmenší částečky země, její prach, chemikálie a svým duchem je uspořádá k životu a sestrojí virus, nebo snad během doby primitivní buňku. Aby se to stalo, vložil do hmoty inteligenci. Když se podíváte na krásu přírody kolem vás, zde je květ jetelet, a když uvážíte, že to vše vyrostlo z hmoty, do níž byla vpravena ona informace, o níž zde mluvíme, pak snad nevyjdete z údivu nad moudrostí stvořitele, který měl nejprv tu krásu a úmysl stvořit ji ve své mysli, a potom schopnost uskutečnit to. A když se dívám na přírodu kolem sebe, jsem naplněn obdivem a vidím, jak dokonale technicky tu krásu své duše Bůh ve svém díle uskutečnil. Písmo učí prostě a jasně a dokonale se to shoduje s mojí vědou, že ten, kdo to učinil, se nazývá Logos, což také znamená zákon, božský rozum. A že tento Logos je stvořitel a také Ježíš, jenž učinil všechno pro sebe a skrze sebe. A poněvadž to tak je, jsem velmi šťasten a pln radosti, že učinil vše tak krásné. A že mě cenil tak vysoko, že pro mne zemřel a stal se také mým spasitelem. České znění připravilo pro Českou televizi studio Klip. Chodíme po dvou, vysocí a vzpřímení, pyšní.
odkud jsme přišli. Vyšli jsme z temné minulosti k vědomí zářivého denního světla. Byly to naše matky, které nám dali život, o nějž se tak staráme. Česká televize Ostrava a studio Clipper uvádějí filmový seriál Jak vznikl svět. Zde ve staré Štěrkové řece nalezl Charles Dawson v roce 1912 až 1913 skamenělou lebku člověka Piltdownského. Člověk se stále zabývá tím problémem, odkud pochází. Moderní člověk se stejnou vážností jako člověk starověký. Jakmile se u mé malé dcerky začalo rozvíjet jasnější chápání, asi kolem druhého roku, její první otázka byla, tatínku, odkud jsem přišla? Jak byste na tuto otázku odpověděli? Nyní nám materialisté a biologové sdělili, že se člověk vyvinul evolucí ze zvířat a pokoušejí se najít chybějící články mezi zvířaty a člověkem. Dnes nám mluví méně o chybějících článcích, mluví o společných předcích. Pro upevnění evoluční teorie jsou ovšem nezbytné důkazy. A kde nebylo důkazů, tam nějaký vědec, snad se smyslem pro humor, vynalezl tento důkaz. A tady vidíte, jak byl vynalezen důkaz o meziúdobí mezi člověkem a opicemi v lebce Piltdowna. Lebka Piltdowna byla lidskou lebkou a čelist byla falzifikátem opičí čelisti. Sloužila 35 let jako takzvaný mezičlánek. Do té doby, než bylo objeveno lidmi, kteří pracují v britském muzeu, že to byla opičí čelist spojená s lidskou lebkou a že šlo o úmyslný žert. Jsou zde další věci stejného druhu. Například nebraský člověk, ale dnešními padělanými důkazy se zabývat nehodláme. Chceme se zabývat důkazy pro skutečný mezičlánek mezi člověkem a zvířaty. Všude na světě se lidé už léta snaží nalézt nezvratné důkazy, aby podpořili lidskou evoluci z království zvířat. Nejprve si mysleli, že neandertalský člověk je dobrým kandidátem chybějící linie. Ale dnes je každý přesvědčen o tom, že neandertalský člověk je úplně lidský. Jeden z dobře známých dnešních kandidátů byl nalezen v Africe. Psal se rok 1959, tím místem bylo Olduvai Gorge v Tanzánii. Ve slunečním žáru Mary a Louis Leakeyovi po dlouhé době nalezli to, co hledali. 28 roků hledali skameněliny v této oblasti a poté objevili zbytky, které nazvali Australopithecus. V roce 1974 severněji v Africe nalézá Donald Johansson kosti jiného druhu Australopithéka. Pojmenuje kostru Lucy. Tyto bytosti jsou označeny jako předkové člověka, zejména proto, že se tvrdí, že jsou nějaké lidské podobnosti v jejich čelistech a zubech.
Ortodontista dr. John Cuozzo zkoumal toto tvrzení mnoho let. V našem pátrání po chybějící linii nejsou jeho výsledky příliš povzbuzující. Ukazují zde horní a dolní čelisti. Spodní čelisti jsou v první řadě a horní čelisti v řadě druhé. Jsou nazvány mandibles a maxillas. To, co jsem se snažil ukázat, je rozsah lidské různorodosti. Tento rozsah je měřen pomocí dvou drátků, které vezmeme a přiložíme je podél špiček zubů. Můžete sestavit drátky tímto způsobem a potom tady změřit úhly. Měří se tento úhel. A právě tento je 67 stupňů. Nyní to stejné sledujeme v celé této řadě a vidíme, že na konci této zahnuté řady máme prakticky souběžné oblouky. Zde je poměrně rovnoběžné postavení chrupu. To rovněž patří lidské bytosti. Všichni jsou mými pacienty, anebo jimi kdysi byli. Toto malé děvče má úhel mezi dvěma řadami spodních zubů 10 až 12 stupňů. Velice se to podobá spodní čelisti tohoto mladého šimpanze. Jak vidíte, mají toho mnoho společného a jsou si velmi podobné. As you can see, they are very much alike and very similar. By looking at this, then, many. Mnozí se pokoušeli tvrdit, že můžete specifikovat každý individuální druh podle těchto úhlů. Říkám, že rozsah lidské různorodosti je tak široký, že je velmi těžké najít horní nebo dolní čelist a z toho vyvozovat, že máme nějaké zvláštní druhy. A tak proto, když vidím lebku například jako australopitéka, který má v lebeční části uspořádání lidoopa, zatímco mnoho jeho zubů se velmi podobá lidským, nepokouším se dokazovat podle zubů nebo tvarů zubních oblouků, že se jedná o pračlověka či člověka, opici či lidoopa. Byl Australopithecus jedním z praotců moderního člověka? Pojďme do Londýna a poslechněme si, co říká odborník o skamenělinách předpokládaného lidoopa. Na kostech tohoto australopitéka byly vykonány řady měření a byly porovnávány počítačem s týmiž měřeními u lidoopů a u lidských bytostí, homo sapiens. Tato měření byla vždy mnohem bližší k hodnotám z opic, nežli k těm, která byla z lidských bytostí. A ve skutečnosti Oxnard, který prováděl tento experiment a tato měření, dospěl k závěru, že pochybuje, zda vůbec byl nějaký článek mezi australopitékem a druhem homo. Bylo to podpořeno i prací pana Zoli Cukrmana. Ten uskutečnil řadu pokusů, testů a měření na kostech tohoto australopitéka. Řekl, že spojovací článek australopitéka není založen na pevných faktech, ale na spekulacích. Důkaz jasně ukazuje, že australopitékus byl pouze vyhynulým druhem opice a ničím více. Jméno australopitékus ve skutečnosti znamená jižní opice. Děti si hrají. Hlína je formována do fantastických tvarů. Pery a pastelkami kreslí a malují překrásné věci. A když se stanou dospělými, ještě navrhují a zakreslují obchodní smlouvy a plány na krásné domy. Navrhli a postavili obrovská města, ve kterých bydlí s tisíci a tisíci svých sousedů.
pochází. Vedle nálezů australopitéka v Africe, v Tanzánii lítiovými a v Etiopii Johanssonem, trvají jiní na existenci druhu, o kterém bylo kdysi uvažováno, že je mezičlánkem mezi člověkem a opicemi. Homo erectus. Některé skameněliny objevené blízko Pekingu v letech 1920 až 1940 byly klasifikovány jako pekingský pithecanthropus. Byly však později přejmenovány na Homo erectus. To, co bylo objeveno, bylo asi 17 lebek nebo hlavně fragmentů lebek. Pouze 5 z nich bylo tak vhodných, aby mohly být rekonstruovány pro zjištění mozkové kapacity. Tento obraz ukazuje jednu z úplnějších lebek. Je to lebka číslo 11 a vidíme zde náplast, která byla použita na spojení zlomených kousků. Tato zvláštní lebka sem byla dodána s nějakými lícními kostmi, vzdálenými od sebe na několik metrů. Lebka byla úplně rekonstruována a tato čelist pocházela z části vykopávky asi 26 metrů vzdálené. Na základní lebce byla modelována tvář ženy. A tuto lebku nazvali Nelly. Tento obraz a tato rekonstrukce získaly velkou publicitu. Jsem však zvědav, kolik lidí si uvědomí, že to vše je na základě velmi těžce polámané lebky a rekonstrukce, jako je tato. Nejen lebky jsou rekonstruovány na základě pouhých několika fragmentů, ale i lidské tváře jsou více či méně výsledkem umělcovy fantazie. Když umělci mají kosti nějakých opic, zkoušejí obvykle udělat rekonstrukci, aby vypadala pokud možno jako člověk. Dají jim zvláštní podobu, aby se zdálo, že zapadají do evolučního schématu. Naopak, když mají lidské kosti, často užívají umělecké svobody, aby zrekonstruovali obraz pokud možno podobný opici. Není možné říci, kolik vlasů nějaká osoba měla, když se díváme na její kosti. Dokonce ani úplná lebka nám nemůže určit přesný tvar nosu, očí, úst a uší. Spolu s fragmenty podobnými opičí lebce, nalezenými poblíž Pekingu v Číně, nalezli také výzkumní pracovníci zbytky moderního člověka a ohně. Co to znamená pro pekingského člověka? Oheň, křemen a kosti, to vše naznačuje, že oblast Pekingu obývaly lidské bytosti. A když tito lidé podnikli výpravu do lesa, aby si našli maso, zabíjeli antilopu a soba a cokoliv jiného tam bylo a přinášeli si to k jídlu do jeskyně. Maso rozřezávali a zbytky házeli na oheň. A co když chytili opici? Opičí maso je k jídlu tuhé. A tak jí uřízli hlavu, přinesli si ji zpět do jeskyně a tam ji uvařili. Když byla uvařená, rozbili a otevřeli lebku, aby zevnitř získali mozek, který pro ně byl lahůdkou, a pak zlámané kusy lebky házeli na oheň, kde se pomíchali s kostmi jiných zvířat, které kde nalezli. A snad o několik století později tam přišli experti, a když tyto kosti opic nalezli, složili je dohromady a tvrdí, že nalezli další chybějící článek pekingského člověka. Příliš špatné. Překrásné rysy obličeje Nelly jsou právě takové jako z vyhynulé opice. Posuďme nějaké další pokusy o nalezení spojení mezi člověkem a opicí. Vědci v Oklahomě pozorovali více než 10 let pomocí moderní televize šimpanzici Washu. Objevili, že je možné trochu vyučovat Washu znakovému jazyku. Použitím rukou či hlavy může říci svým pozorovatelům, že chce jahody nebo jablko, že má žízeň a mnoho jiných věcí.
Z toho někteří lidé vyvodili závěr, že to je znamení, že opice mají schopnost řeči, ale že jim pouze chybí krční svaly. V této době je dobře známým faktem, že zvířata mohou být určena různým způsobem chování. Vezměme si například ovčáckého psa. Když naslouchá hvízdání svého pána, vede stádo kamkoliv chce pastýř. Ale je naučená reakce na určité signály skutečnou známkou mozkové kapacity pro souvislé myšlení a řeč? Rozhodně ne. Rozdíl mezi člověkem a zvířetem je příliš velký, než aby se dal překlenout. Zásadní potíž je v tom, že mezi člověkem a zvířaty je velká mezera. Člověk má počítač, který kontroluje jeho řeč a má v mozku centrum řeči, které zvíře nemá. Mnoho lidí bude protestovat, když jim řeknete takové věci. Pokud se týká zvířat, mohou se naučit i slova. Pes se může naučit poznat tiskání pastýře a podle toho reagovat a mohou takto jeden s druhým komunikovat. Delfín se také může naučit náznakům řeči. Dozvěděl jsem se, že například šimpanz Washu v Americe mluví v náznacích. Zvíře se může naučit slova, ale nemůže se naučit gramatiku, což je zásadní obtíž, protože k tomu je třeba velmi dokonalý počítač. Dosud nebyl nalezen žádný mezičlánek, který by se hodil k člověku, protože zvíře není schopné mluvit. Propast je příliš veliká, ale přesto všechno se ve vědeckých kruzích dnešní doby stále hledají meziprodukty mezi zvířaty a člověkem. In the deep cellars of the Museum of Natural History at Leiden in the Netherlands, a treasure is kept in a safe. Fossil bones farmed by Dutchman Eugene Duval. V hlubokém podzemí Muzea národní historie v Leidenu v Holandsku je uschován v bezpečí poklad. Fosilní kosti nalezené Holanďanem Eugenem de Boasem. Příběh je následující. Když v roce 1859 napsal Darwin svou knihu Původ druhů, nebyl vůbec žádný důkaz fosílií, který by spojoval člověka s opicemi. V roce 1880 odešel Eugen de Bois na Dálný východ a řekl svým kolegům, že odchází speciálně proto, aby tam nalezl chybějící článek. Nakonec přijel na Jávu a tam našel dvě lebky velice podobné lidským, známé jako lebky Wojcik. Byly však tak podobné lidským, že je vůbec nemohl použít. V roce 1891 nalezl jednu lebku a za rok o 15 metrů dále našel kost nohy velice podobné lidské. Nakonec de Bois rozhodl, že kost nohy patřila k lebce a že nalezl zpříma chodícího lidoopa. A pojmenoval ho pak Pithecanthropus erectus. Tady je jeho lebka a tady máme kost nohy. Nuže, čí skutečně byly? Všeobecně bylo přijímáno, že tato kost nohy byla v skutku lidská, ale důležitá debata se vedla o lebce. Když se vrátil a uveřejnil své výsledky, tvrdil, že nalezl chybějící článek vzpřímeně chodícího lidoopa. Byla tomu dána velká publicita a byl kolem toho velký rozruch. Ale po celý čas, kdy pořádal přednášky, se nikdy nezmínil o těch dřívějších lebkách, které nalezl. O lebkách Wojcik.
Po 30 let držel tyto lebky v tajnosti a vůbec nikomu o nich neřekl. A neučinil to do roku 1920, kdy teprve zveřejnil vědeckému světu, že lebky objevil. To ovšem způsobilo veliké zděšení. Kdyby býval ukázal tyto dvě lidské lebky ve stejnou dobu, kdy ukázal svého muže z Jávy, nikdo by nepřijal tyto kosti jako zbytosti napůl lidské a napůl opičí. Protože tyto zcela lidské kosti nalezl ve stejném čase a podobné geologické vrstvě. Později, právě několik let před svou smrtí, připustil, že vše, co nalezl, byla lebka obřího gibona. Nějaké fragmenty vymřelého obřího gibona na Jávě, zbytky jižní opice australopitéka nalezené v Africe, stejně jako nálezy manželů Leakeyových a Johanssona, kteří nazvali svého etiopského australopitéka Lucy. Všechno na jednom stole. Tyto a jiné objevy tohoto druhu jsou tím hlavním výsledkem našeho pátrání po chybějících článcích člověku. Všechny skamenělé úlomky, na které jsme se dosud dívali, bych označil jako z opic. A to zahrnuje australopitéka, pekingského muže, muže z Jávy, kteří jsou nyní označeni jako Homo erectus, i Johanssonovy nálezy v Etiopii. Všechno jsou prostě opice. Byl vůbec nalezen nějaký důkaz, který by naznačil, že lidské bytosti a tyto vyhynulé opice žily ve stejném čase? Profesor Wilbert Rush studoval tuto otázku mnoho let. Jeví se, že když nalézáme více skamenělin, že nacházíme člověka odpovídajícího vzhledu i se všemi jeho předpokládanými předky. Koncepce člověka, který se rozvíjí z těchto polozvířecích forem, je prostě velmi pochybná a nemůže se udržet. Místo toho máme paralelní vývoj. Máme záznam o člověku podobně existujícím ve stejné době jako jeho předkové, tak daleko zpět, jako uvažujeme s těmito předpokládanými lidskými a rozhodně lidskými formami. Zde vidíme různě uplatňované chybějící články umístěné v jejich předpokládaných přibližných hloubkách geologického sloupce. Jestliže požadujeme další, zjišťujeme, že v každém případě tito předpokládaní lidoopy nemohly být předky člověka, protože moderní člověk Homo sapiens už existoval. Nejenže člověk žil ve stejné době jako Homo erectus, ale lidské skameněliny a lidské výtvory byly nalezeny ve vrstvě, která je stejně umístěna jako Homo habilis. To stejné platí pro australopitéka a remapitéka. Zdá se to být stále více zřejmé, že žádné z těchto stvoření nemohlo být předkem lidského druhu, protože člověk již existoval. Našim dětem se často říká, že je hojnost důkazů o tom, že se člověk vyvinul z předků podobných opici. Byly jim ukázány smyšlené obrazy, které si činí nárok na přesné zobrazení, jak tito předpokládaní předkové vypadali. Ale jaká jsou fakta? Vznikl člověk vývojem? Jestliže ano, tak to vypadá, že o tom nejsou v záznamech skamenělin žádné důkazy. Chybějící článek mezi člověkem a opicemi, tak jako spojovací články mezi zvířecími a rostlinnými skupinami, stále chybí. Pokud můžeme hovořit na základě důkazů, pak člověk byl vždy člověkem a opice byly vždy opicemi. Z nedostatku nalezených skamenělých faktů pro podpoření přechodu od opice k člověku se antropologové místo toho obrátili na nové pole výzkumu nazvané molekulární taxonomie. Tito výzkumní pracovníci zjistili, že chromozomová spojení a některé z proteinů lidí a šimpanzů jsou zcela podobné.
ukazuje tento fakt na společné předky? Ne nezbytně, protože existuje více než jeden logický způsob, jak vyložit takové podobnosti. Spíše než aby byly důkazem společných předků, jsou podobnosti ve stavbě také očekávaným výsledkem projektu a stvoření podle společného plánu. Bylo by pro stvořitele určitě logické použít podobných projektů pro struktury, které měly sloužit podobným účelům. Navíc počty chromozomů, které by se měly vztahovat k evoluci, jestli nějaká byla, neukazují vůbec žádnou evoluční strukturu. Počet chromozomů se nevztahuje k žádnému druhu rozumného vzestupného evolučního uspořádání. Ještě by mělo být poukázáno na to, že molekulární podobnosti mezi opicemi a lidmi se často poněkud přehánějí. Molekulární zkouška dokonce jediné kapky krve odhaluje mnoho jasných a zřejmých rozdílů. Člověk je na tomto světě nesporně jedinečný. Je nesmírně rozdílný od jakéhokoliv zvířete. Homo sapiens, moderní člověk, stvořený jako perfektní bytost, sestupuje pomalu do temnosti. Ale jeho jedinečnost je stále zřejmá. Je to zřejmé zejména v jeho síle tvořit. A tato tvořivost přes všechny nesouzvuky, které se vkradly, je snad tím nejlepším důkazem, že člověk byl stvořen k obrazu Božímu. Člověk a opice. Určitá podobnost ve tvaru, ale nejsou nezbytně příbuzní. Právě teď máme po ruce všechny důkazy, které ukazují na ten fakt, že máme vyhynulé i ještě existující opice. Nebo máme vyhynulé a existující lidi. Máme inteligentní opice a máme opice méně inteligentní. A to stejné může být řečeno o člověku. Ale ti dva se nikdy nesetkají. Opice zůstanou opicemi a člověk zůstane člověkem. Když jdete do zoologické zahrady a stojíte před klecí šimpanze, najdete lidi, jak tam stojí a smějí se na ně, protože tu vidí podobnosti. Existují zde homologie, podobnosti. Ale nenechme se oklamat podobnostmi, protože mohou docela dobře pocházet z tohoto faktu, že všechny stvořil společný tvůrce. Já osobně věřím, že geny, které jsou detailně propracovanými programy, jež vytvořili různé druhy, mohou vzniknout pouze od stvořitele, který je všechny stvořil, a proto existují podobnosti či homologie, které ve skutečnosti nalézáme dnes v biologii. České znění připravilo studio Clipper. Nože, zde máme skamenělinu. Jak můžete vidět, je to skamenělina ryby zachovaná v kameni a právě uprostřed rozštěpená. Po celé zemi jsou miliony skamenělin rostlin a zvířat. Kdysi samozřejmě byly živé a zahynuli obyčejně rychle, náhle, za takových podmínek, že se zachovali. Normální živočich nebo rostlina, když zahyne, je okysličován bakteriemi a tak dále a zmizí.
Ale tyto rostliny a zvířata byly za zvláštních okolností zachovány, uložené ve vodě. A zde máme naši skameněliny. Nyní se podíváme, co nám mohou tyto skameněliny říci o biologické historii Země. Česká televize Ostrava a studio Clipper uvádějí filmový seriál Jak vznikl svět.